To samé. Takže ta, hej, ta první minuta je nejtěžší, když vydržíš tak první minutu 10, tak jako už jako si jako vydržel nejtěžší část. Jako věc. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Still the same. Deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins. No, vidím tady poní. Ale mám, že sprint trap. A vím, ale taky kovy. To bylo. Teoreticky nic nic. Ještě mohlo být zajímavý tohle. Já nevím, jak se mám zbavit, ale prostě. Ne, kamo. Tak zmiz! Kamo, tak já nevím. Unlucky. Co mě stačí jednou se podívat do kamery. A do fot. Mně to nevystačí s elektrikou. 8%. Mně to nevystačí. Mně to nevystačí. Ne, ne, ne. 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 Pojď. Ne. 2%. 2%, prosím, ty mi neuděláš. Pojď. Jo. Kamo, kamo. Yes, yes. Tak to jsem pomegal close. Prvno třeba mám jako osoba. Kamo,
proč tam měl těch lidí na konci, vole. Je tam něco těžšího? Ne. Tak můžeš ještě jednou. Jo, ještě jednou, musíš dokázat, že jsi to fakt dal. Dvakrát za sebou. To je to rybí.